milí diváci, vítám vás u našich prvních VIP zpráv v tomto roce. Věřím, že jste do nového roku vstoupili šťastně. Krásný sváteční večer. Jistě mi dáte za pravdu, že včerejšek byl jednoznačně ve znamení bujarých oslav a vítání nového roku. Jak tento den strávili známé tváře, jako například Simona Krajinová, Dáda Patrasová nebo kapela Divokej Bill? Rok 2012 nebyl pro všechny radostný. Někteří z nás se nečekaně rozloučili se svými blízkými. Pojďme si zavzpomínat na ty, kteří tady s námi už sice nejsou, ale v našich srdcích budou žít napořád. Obvykle vás ve VIP zprávách informujeme o tom, co se stalo. Se začátkem roku ale uděláme výjimku a povíme vám, co se teprve stane. Takže, co zásadního se stane v českém showbiznisu v roce 2013? Modelka Agáta Hanichová ví, jak na sebe upozornit i na nový rok. Dnes si na svůj Facebook napsala zajímavý vzkaz a to, že jich bude doma o jednoho víc. Hned se tak začalo spekulovat, jestli náhodou nečeká se svým přítelem Jakubem Prachařem dalšího potomka. Před 17 dny se v divadle Kalich zřítil skladky přímo mezi diváky a zranil si páteř. Zpěvák Jan Kříž už ale včera opět stál na jevišti. V bolestech se pustil i do tance. Dali jste si letos nějaké novoroční předsevzetí? A už jste ho stihli porušit? A jaké je? Zhubnete nebo přestanete kouřit? A nebo začnete cvičit a učit se cizí jazyky? Pokud ještě předsevzetí nemáte, pojďte se inspirovat, jaké cíle si dávají známé osobnosti. V divadle platí, že pan režisér má vždycky pravdu. Až na jediný den v roce. V divadle Kalich se tak na Silvestra vlády ujali herci. Při včerejším představení Pomády se nemuseli úplně držet scénáře a vlastní vtípky byly povoleny. A tak se na jevišti děly věci. VIP zprávy jsou zde pro vás denně. Od nového roku v novém čase od 8 do 8:15. Za celý tým vám přeji všechno nejlepší a pamatujme, že jak na nový rok, tak po celý rok. Těším se na vás opět zítra. Krásný sváteční večer.